trikl, mám ho na stejně. Tak ono, drž hezky. Drž hop, drž hop. Drž hop. Tak ono, výborně, ano, perfektní. Ty jsi pes, výborně, ty jsi psík. Výborně. Ty jsi psík, tak ho rozeběhnem. Ale neberzej, on je jak na setrvačník, jako jo. A co si mám? No, ty ho povolíš, trne s ním dozadu, povolíš, trne s ním. Aby jsme nezapálila ďabky, aby nezačal hodně od nohou. Tahá, vole, jak to autíčko na setrváčku, a to ho pustí. Hej, to je ono, výborně, ano. To je psík. Dobře, super. Super, to je ono, ano. Výborně. Výborně. To si běhnem. To je ono, výborně, super. A necukej za postroj a za oboje. Já vím. Dobře, rozeběhni, to je ono. To už jsou dvě věci, ne? Jo! To je ono. Kdo tam Matějku přijede? Tam jdeme, Dobře, výborně, ano, super. No co? To je divná šiperka, ty vole. Tady chytáme dvě pes a už ho musí chytit, pak by tam zdrchanoval, ty se. Holanďáka nepamatuju, že by byl výběrá. To mělo být takový ten. Tak tam není možný, si myslím, tak To je ono, výborně, ano. To je dobře, výborně. Chácově ten tam měl, ten tam mýval je. No pojď. Jdeme.